Nám se dneska nepovedl start do toho zápasu, protože hned v první střídání jsme šli do oslabení, potom ještě ani ne v půlce té třetiny do tři, takže tam jsme dali velkou šanci domácím se dostat do tlaku, což potvrdili v té první třetině dvěma góly. Druhou třetinu si myslím, že už ta hra z naší strany vypadala daleko lépe, tu hru jsme srovnali, když jsme chtěli dát gól, ale bohužel se nám to nepodařilo nějak protlačit. Ve třetí třetině asi tou píli a snahou bojovnosti, kterou jsme do toho šli, tak se nám podařilo dát kontaktní gól, ale v zápětí jsme udělali fatální hrubou chybu individuální vzadu a Kladno nám zase o ten gól odskočilo. Asi v tom zápase pořád o ten jeden gól byli navrch. Závěrečný tlak, který jsme mohli ještě mít a vytvořit, tak jsme si zkazili zbytečným vyloučením a proto dneska neodvážíme ani bod. Nám se povedlo do zápasu, hráli jsme se a slušně, dali jsme dva góly. Jsme věděli, že soupeř má velice rychlý přechod do protiútoku, že dokáže přečíslit, má velmi dobrý 3-2, 2-1, ve druhé třetině už jsme si to tolik nepohlídali a začali tam mít šance, to utkání se vyrovnalo, my jsme nedokázali dát třetí gól, my jsme odskočili na tři branky, potom snížení, jak už říkám Miloš, velká klika, že jsme dali gól na 3-1, vlastně za chvilku další střídání, čímž to nás posunulo trošičku ty dva góly a trochu jsme jim odskočili, no, protože kdyby ne, tak my jsme tam pak udělali pár chyb a šance tam měli, takže zaplať pán Bůh, že jsme vyhráli, no, v tom závěru. V tom závěru bylo dobře, že jsme měli dvě přesilovky, že jsme nepustili do další power play.